Zdravím vás lidi, dnešního videa, dneska tady hrajeme s klukama, budeme hrát reloady, takže pokud se usaďte, může být ta video. Honzo! Ano, nebo už se tam video 1v1. Ne, to jsem byl já. Kde kámo jabčička šlápla na bombu. Jeptiška šlápla. Tak já teďka to vyhraje. Ty bomba, Pojďme se s tím hrajem. Pojďme se s tím hrajem, to vyhraje. Po 9931. No tak to nevím, tak to asi otáčím oči. Ten bude naprosto. Jsem tady na nějaký hoře říp, no já nevím co to je. Kulky, děkuji. To je hodnej doby. Ne, nechám. Díky, počkej, já to vemu, čekaj. On to vzal sám. Bacha, někdo mi chtěl snajpnout. On byl já. Kámo, ale víš, že já jsem tvůj teammate. No. Já tebe jsem zabijal. Nechte být, někdo po mě snajpí. To jsem já. Dobrý jo, dobrý. No, je. Bacha. Kde jsou? Bachuju. Tady nade mnou. Stranger Things 11. 32. Bacha, pop. Jde na něj 11. Tady. Kompíter je. To je už letí. Dostala 11. Jaká 11? 27, tady. No. Nice. Bitch. Jo, já ti dám, já mám 2. Tak nedávej, no, děkuju. Já jsem asi úplně mimo uši. Pojď. Pomoc, čelej. Jdeme. No dobrý, no, dobře si teď postavil barák. Jde. Bacha, to je možná ta 11, jo? Dostal. No, nevím kam, ale to je 11. No 11 je ten skin, prostě ze Stranger Things. Tady ten. Pomoc. Co je? Tam dostal, cap. Zvoda! Voda nad náma, to je goj. Další voda! Teda ve vodě. Kamo, co to je? Dobrý, jděte do piči! Čechy! Jo. Bobe! Přežij, Bobe! Bobe, prosím. Bobe, to jde. Teď prostě modlíme, kámo, za Bobíka. Se líbí Bob, kámo. No, skupa, pěkně, hezky, víš co. Tam se nechali. Tak se měj, Bobe. Máme se styžet. Za pindíka. My jsme za jednoho z našich. To jsme my. Honza je pindík taky, holub. Co tady máš? K jídlu. Já si vezmu ten žlut. Ty vole. Ty kráso. Ty vole! Já jdu za Bobíkem. Ne. Ty choď tam. Dostal. Jau. Já jsem dostal. Dobře, pěkně. Papa. To je Míku, vole. Jaký Míku? Co je, vole? Já tady. Dobrý, jdi do píči. No. Lukáši? Když se nekoukej zase na to Minecraft. Ale to jsem se to koukal s tebou. Lepší na Minecraft, ne? A ty jsi mě donutil. Ale na porno. Ale ty jsi chtěl na prdele. Tady ty donutil, a ty chtěl. Ale fakt jsi chtěl, Honzo. Jsi chtěl vidět, jak vypadá porno. A já jsem chtěl Minecraft, ty jsi mě donutil se na to koukat. To dál. To by mělo zůstat. Už mi natáčíme? Jo, a jo, vlastně. Nevadí.
To by mělo zůstat prostě... To je naše soukromí za námi. Ne, to tam dám. Já to by mě- jsem zabil Ježe, aby Dan měl ty autorský právo zase. že to video ti nemůže nikdo ukrást. Tak co meleš ty, Honzo debilský? Pomoc! Jděte do píči všichni, Melu vole. pravdu. Melu pravdu. Co meleš? No, já melu mák. Já melu mák, vole. Lukášova logika. Já melu mák. Dobrý, Já jsem dobrý, úplně Ty kráso! dobrý, vole. Jděte do prdele. Ty vole, zajebaný, vole, Godzilla, vole. Takové moje fyzioterapie mi asi nepomáhá. Co ty? To je piča. Proto ho zachodí pořád po špičkách. No. Jo, protože ona mě Dobré. mi to zvládá Dobrý, stres. dobrý. Jo, to je dobrý. Dobrý. Jdi do píče. Dobrý. Tak já jsem mi takový vyhrál v lese. Jo, to mě taky zabilo. No. Kamo... Co jsi říkal ještě jednou, prosím, Luky. Ty jsi takový vyhrál v lese. Mechem. A teď už jako přijel. Nok, týpek, nok. Pomoc! Lukáši, pomoc mi! Čím ty čuráku si řekl přijel? Lukáši, pomoc mi! Ty jsi řekl přijel. Ty pindo zasrana. Lukáši, zvedej! Jo, ty jsi tady, já... Dělej, zvedej ho, ty debile! Jsem se ho nevším. Lukáš mi dá míčka. Bacha, pojď. Rychle, pojďte mu pomoct. Yes. Jde tu. Kde je ten čurák? Sásku. Godzilla! Kde? No, Nok. Je tam někdo nebo ne? umí další. Super rodinka, to je ten rusák, skurvený, mrtko zasraná, vole. Houby. My máme gang. 158 nok! Vidím. 30. Tak si debil, ty nevidíš, že tady je někdo hlup? Ne, já jsem ho neviděl. My máme ve třídě gang, který se jmenuje Houbí No. mládě. Co? No, Pomozte mi, vole, porodit ještě jednou. Porost. No, krabí mládě se jmenujeme. Kraví! Krabí. Mě rozumí dlouhý. Já jsem tě rozuměl holubí zase. To je pěkný, jo. Prej, to je pěkný, vole. Není to pěkný. A já to Přestaň, já jsem ti to nedovolil. Teď! Jde do píči. Jak? Jak do píči? Dělej ty věci, co dolů. Vývaj puse! Já taky. 156, no, tady. 156, Věříte no. mi? Ne, už ne, nikdy. Dobře, nevadí. Ne, věřím ti. A věříš kráso. správně. Jiný Jo. to drop. Nice. Cápek dostal 54. Jste nikdo? Kdo? Jste toho holuby? To vem ne. Tak jo. To je dobrá zbraň. To jde do píči! Pomoc, rychle! Ok. Bacha! Nok. Pomoc. My další. U mě, Dostal. u mě. Tady ten má. Tady u mě. Lukino, pojď. Kde je? Tady, vole! Piču si, no!
Kámo, nevidím. Nice! Dobrý. To není možný, kámo, jestli někdo řekl, vole, že měl půl metru. To mi trochu sedí na Dana. To na půl metru. Dane jste pasličí hodiny. Co to je? Kámo, A ty jsi postižený. Čubek chodíte po spičkách všichni skoro. Dany tam má docela návštěvu jako. Já se taky si napojit. Daníkovi. Jdu pomoct Lukimu, ten vypadá, že potřeba pomoct. Pohodě. Co? Jak můžeš mít tolik, ty zbrdě? Co má? Dané, uklidni si zase, Dane. nechceme mít žlutý dole. Já na tu seru, opiči. Na to mrdám. Čurák. Křibl. Ticho! Jo, kdyby si to nesekalo, kámo, to jako kámo radši, kdybych hrál mekáč na mobil. Bekáče na mobilu, ty vole. Více se tady objevili, kámo, půjď jsem ty. Ty jsi piča, vole. Po mně. Mně teda. Dostal 58. Kde? ...43? Teda... A já 0. Co? Co? Já nevím. tak hoši. Nevím. Kámo, ti to piči, ty mrtko zasraná, vole. Ufon zasraný, vole. Pomoc! Teda, je tady, pomoc, a jste u mě všichni, vole. Pomoc! Teď jsem všichni, kámo, v jednom boxu. Čurák, který vás zabil! Dělej. Bacha. Nevím. Ježe se přepí. To je ta stejná pizda. No dělej, zvedej, Ty týpku. má 5 hápek. Ten koko to vzal. Kámo, já mám zrovna dobrý Seber mě! Teda, vole, zabij mě. Ne, teda zvedej mě. Seber mě. Zabij mě. No homu bys nosil. Seber mě. Teda zabij mě. Ten tu, jsi spokojený. Knock. O, já taky. Nech mi ty zbraně. Smajs. Čmajs. Zvedám. Smajs. Dobrý, tap. Nice. Nice. 31 kill. Nice, to tady. 85 crack. Ten týpek je mrtvej už teď. Máte healy? Jo, do kozy. U mě, pomoc, rychle. Pomoc! Godzilla, ty jsi úplná píča. Cože? Zvedej ty čupko zasraná! Pomoc. Jo, dobrý, nice. Ta ryba! Ne! Honzo, dělej něco. Honzo, zvedej. Prosím! Dělej! Mám 10 životů, vole! Dělej! Dobrý. Miluju tě. Všichni řvou prostě. A jsme tady taky, halo. Tady je mimozemšťan. Počkej, ne! Nic, edití to. Ty jsi byl... Kámo, já nevím. Honzo. Já se Honzo. Dělej. doukážu. Rychle, pomoc! Editio. Pomoc tomu launchpadu, hoši. Hoši, pojďte, tady je launchpad. Luky, pojď sem. Co je do piči?
Co děje? To jumpoval, vole. To jumpoval, vole, my tady budeme jumpovat tak. Co? Já jsem tady objevil! Do piči vyprdaný! Jsi jaká mrtka? Byl na kličku. Ne. Nemá. Tak díky, že jste se vaši, ty mi ubírala, jo, čau.